Takže zdar lidi, já jsem Peťa, spousta lidí už mě zná a dneska vám ukážu, jak si stáhnout plochu na PC. Napřed si najdete nějaký obrázek, tak, a pak si dáte, třeba já nevím, tak já si třeba vemu toho psa, kliknete na to pravým, dáte uložit obrázek a já si to dám třeba na plochu a bude se to jmenovat plocha na PC. Tak. Tak a vidíte, že to mám tady. Tak a teď si dáte tento počítač. Ne, počkat. Dáte start. A tady ovládací panely. Tak. Dáte zobrazení. Toto můžete vypnout. Tady máte prostě toto. A dáte plocha. Dáte procházet. A teď, jak tady máte ten obrázek, tak si ho senka přetáhnete. Tak. Vypnete to, dáte znovu procházet. A teď si ho tady najdete. Tady. Kliknete na to, máte to tady a tady si můžete dát na střed, vedle sebe, nebo roztáhnout a pak dáte OK a máte změněnou plochu na PC. Tak. A já si to znovu změním. Plocha, procházet. Dám si tady to svoje. Tak. A já to chci roztáhnout. OK. A máte to. Takže to je všechno a jestli už to znáte, tak pardon, ale je to moje první video, takže nevím, co mám natáčet. Takže dejte like nebo odběr a když tak nějaký koment. Čau.